Dobrý den, vítáme vás v rozhraní cloudové samoobsluhy Systems 90. První obrazovkou po zalogování je dashboard, na kterém vidíte seznam provozovaných služeb. Pro objednání nového WebApps serveru přejdeme do sekce Objednání služeb, virtuální servery, aplikace. Po výběru aplikace WebApps server se zvýrazní dostupné výkonnostní balíčky. Samozřejmostí je podpora SSD disků. V dalším kroku zvolíme režim zálohování, ruční nebo automatický a případně přidáme další lokální disk. Varianty storage se liší způsobem uložení dat a prostupností. Po kliknutí na tlačítko Objednat je služba zřízena. Následuje obrazovka Přehled serveru, která zobrazuje aktuálně prováděné příkazy, adresy IPv4 a IPv6. V pravé horní části jsou dostupná tlačítka restartování serveru, vypnutí nebo zaparkování serveru. Po odparkování serveru jsou obnovena veškerá síťová nastavení, včetně původní IP adresy. Tlačítkem Vytvořit image uložíme aktuální stav serveru do knihovny a umožníme automatickou instalaci v budoucnu. Server také můžeme přeinstalovat do původního stavu. V záložce Web aplikace přejdeme do nastavení WebApps serveru. V záložce Apache nastavujeme záznamy v Apache, domény 2. a 3. řádu, včetně FTP přístupu do jednotlivých adresářů. V záložce SQL server zakládáme databáze a zřizujeme jednotlivé uživatele s možností nadefinování přístupových práv. V záložce PHP server detailně konfigurujeme PHP server, limity nebo chybové hlášky. V záložce cron nastavujeme spouštění PHP skriptu na dané URL adrese v pevně definovanou periodu. V záložce firewall nastavujeme firewall pro IPv4 a IPv6 rozsahy. Administrační rozhraní parsuje aktuální stav konfiguračních souborů na serveru. Proto je možné provádět i ruční úpravy pomocí root přístupu. V záložce zálohování jsou k dispozici dostupné automatické zálohy, včetně možnosti vytvořit aktuální zálohu virtuálního serveru. Statistiky poskytují informace například o využití CPU, přenesených datech nebo diskových operacích. Konfiguraci serveru je možné kdykoliv změnit, a to dočasně nebo natrvalo. Náklady jsou zobrazeny v pravé části obrazovky. Zaregistrujte se zdarma a prozkoumejte všechny možnosti.